Kdybychom se podívali na jednu věc, kterou jsme už trochu nakousli v těch předcházejících videích, a to je otázka toho, podle čeho se ty reklamy vlastně takhle řadí. To znamená, jak to, že tahle ta reklama je na prvním místě, tahle na druhém, tahle na třetím, tahle na čtvrtém a tak dále. Podle čeho se vlastně takhle ty reklamy seřadí? Řazení reklam v podstatě v AdWords, to znamená tady to právě v té vyhledávací síti, probíhá na základě aukce. Aukce v podstatě znamená, jak už jsme si říkali, že každá ta reklama, u každé té reklamy se nabízí určitá cena. Jinak řečeno, jde v podstatě o to, že si představte, že za každou z těch reklam je schovaná nějaká CPC, to znamená nějaká cena za proklik. Někdo nabízí 15 korun, někdo 10, někdo 8 a tak dále. Ale teď je základní otázkou, ovlivňuje to pořadí těch reklam pouze CPC, to znamená cena za proklik. Jinak řečeno, platí to, že když je to aukce, takže kdo dá víc, tak je víc nahoře. To pochopitelně neplatí. Proč? Je to pouze z toho důvodu, že tyhle ty reklamy, aby byly pro zákazníky zajímavé, tak musí být relevantní. To znamená, když někdo hledá na Google boty na golf, tak mu musí věc reklamy na boty na golf. Když někdo hledá jazykový kurz, musí mu věc reklamy na jazykové kurzy a tak dále. To znamená, musí to být vždycky relevantní k tomu vyhledávacímu dotazu, k tomu, co ten člověk skutečně hledá. To znamená, že já pokud, kdyby se to řídilo pouze podle ceny, tak já pokud nastavím nějakou úplně nesmyslnou reklamu a dám hodně vysokou cenu, tak Google nedovolí, abych byl na hodně vysokém místě. Protože by ta reklama byl prostě nějaký blábol, který by byl třeba úplně o ničem a lidi by se najednou začali říkat, hele podívej, tadyhle je prostě nějaký blábol v těch reklamách. Jo, no tak na ty reklamy přestanu klikat, přestanu si jich prostě všímat a smysl těch reklam přestává vlastně mít smysl. To znamená, CPC tam hraje důležitou roli, to kolik nabídnete za ten proklik u těch reklam, ale zároveň tam hraje roli ještě nějaká kvalita té reklamy. To znamená, jak je relevantní ta reklama. A celou tu kvalitu té reklamy a toho všeho kolem můžeme schovat do označení, kterému se říká score kvality. Score kvality je právě označení, která v sobě vlastně která se skládá z takových třech základních částí. My si o nich velice brzy budeme povídat. Ale v tomto videu je pro nás hlavně důležité to, že samotné hodnocení reklamy, hodnocení reklamy je v podstatě složeno z té maximální CPC, jinak řečeno z té CPC, co tam nastavujeme v té administraci, a SK napíšu, score kvality. V podstatě můžete si to jednoduše představit tak, že je to prostě násobek. To znamená, veme se maximální CPC, třeba 20 Kč za proklik a vynásobí se to scorem kvality. Score kvality se vlastně pohybuje od 0 do 10, respektive můžeme jít od jedničky do desítky. Takže tady bude číslo od jedničky do desítky, kdy 10 znamená nejlepší score kvality, jednička znamená strašně nízké score kvality. A maximální CPC je třeba těch 20 Kč za proklik. Tohle to se vynásobí a tím se ta reklama, například tadle, tadle nebo tadle, ohodnotí. A potom se srovná to hodnocení všech těch reklam a nějakým způsobem se to seřadí. Tak, my se tím budeme pochopně zabývat za chvíli dopodrobná, protože hned v dalším videu si musíme říct, co to vlastně score kvality je a co tam vlastně všechno patří. Tak, teď jde v podstatě o to, že si tadyhle řekneme ještě jednu takovou věc, ono v podstatě si můžete zapamatovat hlavně tohle, že to hodnocení reklamy je maximální CPC krát score kvality. Ve skutečnosti je to ale tak, že to hodnocení reklamy je ve skutečnosti nějaká funkce té maximální CPC a score kvality. Jinak řečeno, co to znamená? No to znamená, že ono to nějakým způsobem veme to CPC a score kvality, splácá to dohromady a vzejde z toho hodnocení té reklamy. To znamená, že on to není ve skutečnosti úplně 100% násobek, ale je to prostě nějaká funkce. My pochopně nevíme, jak to ten Google dělá, ale prostě je to, že se dává to CPC a score kvality dohromady. Pro nás ale bude užitečnější, když si prostě zapamatujeme pro jednoduchost tohleto, a s tím taky budeme dál pracovat, protože se to jakoby líp představuje, že vynásobíte nějaký dvě čísla, než když řeknete, že nějaký dvě čísla nějak splácáte dohromady, že je to nějaká funkce toho. To si jde představit trochu
obtížněji, takže budeme prostě vycházet z toho, že hodnocení reklamy je maximálně CPC krát skóre kvality. Ono to není tak daleko od pravdy, ale není to úplně jako 100%, 100% je spíš tohle. Ale my budeme používat tohleto zdůvodnění. Ono, když se na tím zamyslíme, tak ve skutečnosti ono je to jedno. Pro nás potom bude důležité spíš, co z toho vyplyne. Že například z toho vyplyne to, že pokud chcete zvýšit hodnocení té reklamy, to znamená třeba tu pozici, no tak to nemusíte dělat jenom tak, že budete dávat větší CPC. Ne, můžete klidně dát menší CPC, ale zlepšit skóre kvality, znamená zlepšit kvalitu té reklamy. I tak se to dá dělat. Neznamená to, že čím vejš, abyste byli, tak musíte prostě dávat větší ceny za proklik. To ne. Můžete klidně ceny nechat stejný nebo i snížit, ale zvyšovat skóre kvality. Takže v tom dalším videu si řekneme, co to vlastně skóre kvality je a z jakých třech částí se to skóre kvality skládá. A jak říkám, v následujícím nebo těch dalších videích budeme teda počítat s tím, že hodnocení reklamy bude max CPC krát skóre kvality. Budeme to tak uvažovat pro jednoduchost a pro lepší představení.